asi představit, protože jsem dorazil až včera odpoledne. Tak já jsem jmenuji Martin Zahradník a jsem kolega Jirky a Nehy Dany. My jsme tady prakticky celé oddělení z Centra pro otázky výzkumného prostředí Univerzity Karlovy, kde se zabýváme vzděláváním udržitelnému rozvoji. A mimo jiné taky spolupráci třeba místních aktérů v nějakých kauzách udržitelného rozvoje. A napadlo mě, že dnes jsou mezi námi možná i další nové vláze, pokud máte někdo chuť, tak můžete se představit stejně jako já nyní. Dobře, já se budu pokračovat, a kdybyste někdo chtěl, tak můžete třeba potom, co skončí. Já asi to zkusím projekt svěžně, abychom trochu dohnali čas. Ta zážitková ekonomika je vlastně takovou možností, jak se inspirovat pro to podnikání. Vychází to od panešaníka Topánu Pajna a Gilmora, kteří s tím přišli. A stejně tak jako mnozí z nás si pamatují ještě na rozdělení vývoje společnosti podle vztahu k výrobním prostředkům, prvovědně posvolené až po budoucí komunistickou, tak stejně tak existují jiné koncepty vývoje společnosti a některé říkají, že dobře už bylo a už nikdo některé jsou cyklické, říkají, že to chodí ve vlnách, ale ekonomové mají rádi ten vývoj a ten předtím směřující nahoru. Tak stejně tak optimisticky to pojímají tady ti pánové a charakterizují ten vývoj společnosti vlastně na základě toho, jakým způsobem se v ní vytváří bohatství. Takže ten původní společenství byly ovci a sběrači, přes zemědělce až po tu industriální společnost, která se zabývá především tedy průmyslem, výrobou a postindustriální, kde my mluvíme o znalostní ekonomice, kde se vlastně uplatňuje vzdělání a ekonomice služeb, vlastně všichni víte. A nově přišli s nápadem zážitkové ekonomiky. Znáte to? Chci, jako, aby vám neříkal třeba věci, které do kterých něco víte. To je ten pohled v čase, kdybychom se na to koupili jako v průřezu, že v jednom okamžiku, tak můžeme říct, že tady existuje něco jako primární sektor, kde se vyrábí zboží, komodity, suroviny, sekundární sektor, jde pak o tu výrobu terénu, kde se těží nebo pěstuje, nebo chová. Sekundárním sektoru pak jde o tu výrobu samotnou, pak terciální sektor bude služby. A ty jsou někdy úzce spojené s něčím, co jiné říkají už kvartérní sektor, čili se zážitkem. Já se teď takhle půjdu do těch jednotlivých částech velmi rychle, aby jsme jenom od sebe dokázali odlišit. Komodity nebo suroviny, to znáte všichni, to je prostě to, co roste nebo žije a z čeho získáváme ten základ. Jako ekonomika založená na komunitách má úplně druhý, je tam nízká přidaná hodnota. Že když budete obchodovat se surovinami, tak na tom samozřejmě můžete zbohatnout, jako třeba arabské státy na ropě, ale potřebujete ty obrovské objemy na tom, malém podnikání, to může být někdy problém. A někdy to také bývá do způsobu, jak se to rozdíly mezi zeměmi třetího světa a tím vyspělými, že tam odsaď pocházejí ty suroviny, které se pak zpracovávají a vytváří se buď ta přidaná hodnota jinde, ale někdy tím vlastně potom trpí. Takže je možno, samozřejmě, vlastně, ale víc jakoby vydělat se nám potom už na zboží. Zboží už nám to bude jedný výrobe, hmotný, který si prostě kupujeme, když jdeme do obchodu, ten vztah k zákazníkovi je víceméně anonymní, můžeme ho prodávat na internetu nebo v těch obchodech tamních, to už je jedno, ale díky tomu, že už je to nějaký konkrétní výrobek, tak už se tam lepší rozhodně, už je tak snadno zaměnitelný jako ta základní surovina. Už si spíš ten zákazník může vybírat, ale i tak má tendenci prostě vyhledávat ty výrobky, které mají co nejnižší cenu. Samozřejmě ne vždycky, ale tak jako v průměru by to mělo platit. Zatímco služby, už jsou potom nějaké nehmotné aktivity, které jsou vykonávány na základě konkrétního přání toho zákazníka. To znamená, že ten jeho, už tam existuje jako vazba mezi tím, kdo službu poskytuje a přímý vztah mezi tím, kdo ji přijímá. On si vlastně definuje, jak ta služba má vypadat a to umožňuje ještě tam zvýšit ten rozdíl mezi tím, co do toho vkládáme a tím, kolik je ten zákazník do toho ten platí. Protože samozřejmě si vyberete už svého kadeřníka spíš, nebo restauraci, nebo sportoviště, kam budete rádi chodit, spíš než to, jak se koupíte druh masa, když ho můžete samozřejmě vidět na to, samozřejmě. A je to na základě
někdy, takhle, někdy je samozřejmě to se propojené a není to úplně jednoznačně rozvojit, tam nic z toho není jako jasná definice. Když máte třeba restauraci, tak samozřejmě tam pracujete se základními surovinami, ze kterých vytváříte výrobek na základě konkrétního třeba nějakého hosta té restaurace. Takže je to vlastně služba, která v sobě spolu všechno dohromady. Je tam důležité, že v těch službách, které máte na rozdíl od těch výrobků, od těch surovin, možnost se konkrétně nějakým způsobem specializovat a definovat to, co děláte, a tím se zvýrazně pro toho zákazníka a získávat třeba určitý typ zákazníků a tím jakoby to posunout dál a získat na tom víc. To je tak jako nadneseně řečeno, že komunity nebo suroviny jsou zaměnitelné, zboží a jednotné služby jsou nehmotné a pak jsou zážitky a to by měly být památky. To znamená, že my můžeme tu službu poskytovat s tím, nebo platíme důraz na to, co při tom zažívám. A stejně takový výrobek. Ideální je prostě hledat průnik mezi tím. Je pravda, že zážitek zaniká ve chvíli, kdy skončíte to představení. Máme různé typy zážitku, já to ještě trochu něco řeknu. Ale měl by zůstat tak nějak jako v mysli každého, kdo se toho účastní. Představení, nebo to, v čem on aktivně se účastnil, je to třeba vzdělávání, je to, až je to třeba jenom to, že si diváky na to představení. Proto zkušení kupníci většinou už si to vědomují a snaží se prodávat svoje zboží, spojovat to zboží s nějakým konkrétním zážitkem. Upozorňovat na to. Samozřejmě reklama, celý módní průmysl je takto založený. Nejen on, vyzdvihuje se to, že to je to zboží, může vlastně poskytovat několik zážitků, takže nemá to zážitek vlastně úplně stejný, ale abychom přišli do konkrétních příkladů, ale nebo to jenom jako obecně, tak to hledání samozřejmě prolnutí mezi zážitkem a mezi tím zbožím a prodejem. Mě napadlo velmi hezký, to znáte zřejmě mnoho z vás ty jihomoravské skýpky. Tak já, když jsem si teď po internetu prostě objednal nějaké výhodné prodejnáře, tak mi jsem přišel poukaz na slevový pobytový výtek, kde mohu jít na degustaci, případně přednám ten braní. A to je jeden z takových těch typických zážitků, které jsou zprostředkovány tím, že můžete být ve skýpku, můžete si tam užít to atmosféry, vidíte to prostředí, ideálně vám to bude hrát dobrá hudba, můžete tam zdarma degustovat a pak rádi nakoupíte ty víno, které byste třeba normálně můžete dělat. A nemusí to být jenom to, samozřejmě, jak jste zmiňovali ty ovčácké dny, to mi přišlo jako velmi hezký příklad, protože to je jako způsob, jak propojit přesně, ale vám tam trochu chybí jakoby, ten prodej, že to máte. Tam se ti zajišťují dlouho hospoda, je na vlastní náklady vytvoříme ten zážitek, někdo z toho něco vydělá, ta hospoda, jo, a vy jste dobře. To je trošku, to bych chtěl ještě trošku jinak zorganizovat, ale jakoby, myslím, že jste trefili přesně tohleto, jo. Je pravda, jo, že lidi většinou o ty zážitky stojí a rádi za ně vychází, ale ty zážitky jsou tím, jak nějakým způsobem spojili s věmi. Se to týká smyslovými věmi, jako kvůli zrak, samozřejmě či kvůli kvůli cokoliv. Nás si říká, že největší zážitky jsou na zadarmo. S tím souhlasím, ale my se teď bavíme jakoby rozhodníkám. To bylo vlastně nechci říkat, že je třeba, že je třeba každý zážitek splněný. Ale když chcete mít třeba úspěšný normální podnikání, tak podle této teorie se vám velmi vyplatí, když dokážete ten prodej toho zboží nebo služby spojit s tím, že ty lidé u toho něco zajímavého prožijí. To je prostě základ toho konceptu. A ono to pak navazuje, tak když si bychom tady zmiňovali globalizaci a co to asi přináší, teď víte, že to přináší mimo jiné taky určitou uniformitu ve zboží. Teď pojedete někam a chcete si, já nevím, když pojedete do Egypta a stejně chcete předat něco zajímavého jako by sebou, že jste tu země připomněli ten svůj zážitek třeba pro někoho jiného, tak už to není zdaleka tak snadné jako dřív. A ty vodní už koupíte tady dneska taky jeden, teď nevím, ale ještě si možná bylo, když pojedete do Indie, tak ono je to čím, čaj, všechno už tady máte.
oblečení, které tam koupíte na trhu, tady se mohou koupit něco dráž, ale takové zpořídíte. A proto si myslím, že to právě prostor pro podobné regionální produkty, jako jsme viděli včera, které nejen reprezentují to místo, kde jste třeba nějaké výtomu zážitku přišli, ale ještě jsou schopni zprostředkovat i třeba nějaké ten smyslový věd. Takže já už moc nemůžu nějaký zapalený karamel, tady na Vaška. Jsem u Maťou, abych to doma rovně ukázal, kde jsem děl. A je to právě, že to se prostě vnímá, že lidi nějakým způsobem rádi, jako kromě těch fotek, ještě přidají něco, co přivezou a co jim připomene to místo, kde byli. A protože jsme tady měli Starbucks, jako příklad takového anonymního oškerného normálního podniku, tak já jsem tady ukradl jeden slide z nějaké americké prezentace. A tam to vidíte, že tam vidí jako zážitek. Tak jako můžete to tak vzít. Ale tady je jenom popsán ten rozdíl, že ta specializace, že tady je odlišnost jakoby v tom, tak tady nahoru a samozřejmě tady je i ta cena se zvyšuje. Že jde to od těch kávových zrn po prostě nějakou řezovanou kávu, je to výrobek, ale to vznikuje jakékoliv restaurace, si dáte kávu, nebo tady u nás, co jsem teď dařil, takovou jinou kávu tam z Černovsky. A nebo když si pak zajdete do restaurace, kde víte, že, nebo tak si myslíte, ne každý, už je Starbucks moc nemusí. Ale někdo třeba tam rád chodí, když tam ta cena už je poměrně vysoká, protože mám pocit, že tam se mi dostane opravdu jako mě prožít, prostě jak že tam umí předpudělat. Ještě hezčí, když se to mohli vidět třeba v Čechách, byl ten dům červe, tak tam je to velmi hezké. Čet koupíte poměrně hodně, samozřejmě. Když se dáte jakékoliv restauraci, tak se vážete, jestli si dáte možný odpočetný nebo ovocný. Ale když pakujete tady dobré červy, která je tady jednýka poznámkem, tak tam už samozřejmě budete ochotní v té krásné atmosféře, na kubelečku, poštánku. Za ten člověk zaplatil 80 korun a je to součástí okolo, krásně. Teď nevím, co nám to pocitlo. Byla to určitá i kultura, ale jako moda, to se s tím nese. A podobně je to hodně. Tady to je ještě úplně jiný příklad zase ze Spojených států, to je, protože to poslal těch dvou pánů, co jsem jmenoval z toho článku. On říká, že v 50. letech bylo obvyklé, že maminka nakoupila surovina z nich doma, upekla dítěti do Afrika ze zajímání. A ta cena tam byla asi chybělá. V 60. letech už pravděpodobně ten narozený jiný dort upeče z nějakých polotovarů, které koupí v supermarketu, a ta cena je něco vyšší, co za to zaplatí. V 80. letech, u nás je to posunuté trošku, jo, ale tak už zakoupíte hotový dort a nechávají svíčky a ta cena už bude 15 dolarů. No a po těch 90. letech už je nejlepší koupit celou tu zarozenou oslavu nějaké restaurace a máte to tam připravené, lidi jsou spokojené a zaplatíte si 50 dolarů a zážitek je nesvět. Tak jako to je jenom jako, jak se na tom dá samozřejmě získávat. Já neříkám, že je to dobrý, já třeba taky rád ještě občas doma do pečení. A podobně, tak jo, nejlepší věci na světě se říká, že to nejsou věci, ty věci nám slouží vlastně k tomu, aby nám zprostředkovávaly ty zážitky. To je něco, co vlastně by měl jenom prostředky k tomu, co prožíváme. A mě napadá, že rozdíl jsem třeba službou, byl jste někdy někdy třeba, někdy se mluví o tom, že to může být orientováno třeba na duchovní sféru, no, kulturní, jako to jsem udělal ještě takový. Byl jste někdy někdo v kupní říči, indiánské třeba. A teď zrovna asi za 14 minutů, tady je kousek odkudlovat nějakým místním šamanovi do toho kupní říči a těším se na to, protože mi znáte, že to úplně není třeba z běžného sledování. Tak to je ten rozdíl mezi tou službou a mezi tím, když je tam nějaký zážitek, protože tam už je to spojený s rituálem uvolně a s dojím výzkumníkem a tak. On to nedělá jako business. Ale jenom je na tom vidět, že se to dá vždycky někam jako ještě určitě na to posunout. Můžete ty zážitky potom rozdělit i podle toho za tam aktivně nebo pasivně jsou zapojení ty zákazníci, příjemci, kteří tady se budou účastní. Takže pak se dá hovořit o takovém členění na něco, nějakou představení na tu show, to je to vlastně pasivní výstup tím divákem, kdy tak trochu bychom mohli říct, že třeba když jsme byli včera v té restauraci v Markety, tak tam jednak je tam to estetické prostředí, to patří takový do toho pasivního, že vnímáte, že je to tam zajímavé. A když je tam na tom ohni otevřené, nebo ještě je to maso, ta večeře, tak to je takový, to je to představení, které se k tomu váže a by tam to bylo rád radši zajdete, než když vám to třeba jenom přinesou před sebou. Tak to je taky, a potom samozřejmě, když ty lidi do toho zapojíte aktivně, tak se hovoří ještě třeba o tom, že se to nějak vzděláte, což může být třeba v
restauračním podnikání nebo spíš takový ty bed and breakfast, když tam pohledali příklad, mm-hmm. si to, aby se učí vůbec chleba, když tak tam přijde, anebo vůbec účastnit na nějaké kurzy, anebo že ještě to může být escape, prostě unikové aktivity, to znamená, že úplně unikáte z té své všechny reality a můžete dělat třeba s těmi blodnicích, že nechávají ty turisty za poplatek si podleknout na sebe ty historické kostýmy a prochází ten zámek v tom, takže je jedna možnost. Jo. A nebo samozřejmě, když budete prodávat tak jako sportovní vybavení, tak se to váží potom na například na výlety na tom horském kole pro nějaké zajímavé cesty a přitom se to prodává samozřejmě tak prodává se nebo lyžaři nebo kdokoliv, tak se dobře prodává v situaci, kdy dokáže ty lidi přesvědčit, že to je zboží, jim přinese prostě nějaký. Já teda musím říct ještě, aby to nevypadal jako business man, já opravdu nejsem. A to znám všechno, jak já jsem takový, znám to jenom z toho, co vím a přečtu. Někteří si máte mnoho lepší zkušenosti než já, asi bude to lepší náklady. Ale pak jsou ještě kritikové, kteří tomu vidíte, že to tady přece existovalo vždycky, že to vždycky se vám vázala to prodejství toho zboží s tím, jakou způsobem jste schopni ho prezentovat a prodávat. Ale ono to může být pravda. Na druhou stranu vždycky těch teoriích je zajímavé to, že když se vám podaří něco vypíchnout, tak potom si skrze tu perspektivu jakoby koukáte i na tu vlastní aktivitu. Nebo na to, co děláte a můžete tam skutečně něco zdůraznit a jenom to tomu pozornost, tak to přinese něco nového. Ještě to je jenom taková připomínka naší debaty obědové, když jsme se bavili o tom, že všichni sobě máme nějaké talenty. Ale když se vám podaří třeba prostřednictvím nějakého testu nebo porady s někým, je dobře popsat a rozpoznat, tak pak můžete daleko líp se orientovat, že je to celá zbavit, co byste mohli dělat, a protože to nevíme to pozornost. Tak stejně nebo těch zážitků, když nevíte větší pozornost třeba před vlastní aktivitami, tak se vám může stát, že to přinese jako úspěch té aktivity samým, protože věřím většinou tím příjemné vážitky. Tak to asi ode mě vše, jestli máte nějaké dotazy. Ano. Tak na vás na vaši poslední větu, to, že prostě ty zážitky jsou dneska jakýmsi trendem a říkám, že jsme přidanou hodnotu vznikají nějakou dobu, ale jak jsem neslyšel, jaký je zážitek. Já přeci nestojím o to, abych někde zmrznul nebo abych prostě zažíval nějaký jako vysloveně negativní zážitek. Já si myslím, že by měl být prostě vypíchnutý, že ty lidi jsme prostě v pohodlí, jsme prostě jako moderní lidé, že spíš bych měl být důraznit na ty pozitivní zážitky. Jakoby takový... S tím jste se souhlasil. Ale chci říct, že právě tam je, protože jsme se bavili, že je tam ta velká rozdílnost na specializaci. To znamená, že jsou lidé, kteří právě rádi jdou někdy na sněžnicích mrznou dohor a spát tam v záhradu a kochají se prostě tyhle nukrény a nevadí jim tyhle ty extrémní podniky nám to vyhledávají a to přinesou a přinesou zážitek. A naopak jsou někteří, kteří mnohem rádi se projdou v tom kostýmu po tom zámku a u toho se třeba dobré víme, jako rozumíte, jo? Že tam ten prostor je veliký a úplně nedá se vždycky paušalizovat, co je dobrý. Jistě, že víme, dokonce vlastně zážitek mi napadá s jednou restaurací, kde to udělali tak utrpomíší to myslím, že nadávají těm zákazníkům. Na ten konto. Já jsem o tom jenom slyšel. Když se založili, ano, když jsme na tom, že to bude jako hrubá, jestli se zkákačí. Tak co tady chceš, jako co si tady už. A někdy může být ten zážitek i překvapivý a nemusí být úplně příjemný, ale může být třeba tím. Já si pamatuju, jak jsme tady změnili tábor, tak v Praze pod vrchem výtkovým restaurace u vystřelené oka. A tam jste si mohli dát, nevím, jestli to ještě funguje, ale jestli jste si tam mohli dát buřt s úzkem, který spočíval v tom, že vám přinesli buřte a kolem vás těší buřte. Většina lidí to ocenila se nějak a rádi se do těch buřte. Můžete si představit, že nějakou někde vzdělení jako... Můj muž takhle dostal od svých
teda frekventantů jeho kurzu, k jistým narozeninám zážitek, popeláři normálně, ale jako, musím říct, že ta cena toho, že děláte teda půdne popeláři, je si asi 5 000 korun, jako je. Tady se musí držet takhle jako jo, a pak jako s tím autorem těli těch 50 po tý Bělehradský dílo zatáčko, jo, takže jo, jako, no to zajímavý, jako musí říct, že samotný člověk ví, že třeba ty popláři fakt jako docela pracují, no potom, potom jako jít na tu skládku a v tom smradu tam čekat prostě tu hodinu, jako hodinu, jako to je, to bylo vysí, ale, no, no. Já chápu ten zážitek, který přidává hodnotu, například jedna paní někde u Saský Kranic měla takovou malou rozkůrku a nejde začala vydělávat přirozeně, kdy fungovaly světlušky v zahradě, protože tam prostě natáhala rodiče světlí, kteří byly vyjevené z těch světluší. Ale mě by spíš zajímalo, jak to kam patří sport a umění, to znamená jako čistý zážitek, protože proč jsou sportovci a umělci nejlépe placenými lidmi, a to je čistý zážitek, s čím se pojí tohle? Tak jo, tak máme ještě. No a to má trošku problém, jak došlo ve společnosti k tomu, že neproduktivní sektor, neříkám, že nemám narovněný, a prostě nejde lepší. Těch faktorů by jistě bylo víc a bylo by to spíš na ekonoma, ale rozumím si to s tím, co jsem říkal, že lidé vyhledávají zážitky a ty věci se prostředkovávají zážitky. A závisí to na tom, čemu chceme a věnujeme pozornost. Já si říkal, že představit společnost, pro kterou je pro moji babičku do sledování fotografie naprosto nemyslitelné. Jak můžou prospět se hodně za tím účem, protože ty hodně jsou nastavené jinak. My jsme prostě teď společnost momentálně opěvující konkurenci a výkonnost. Všichni musí mít výkonný, že všechno, když se někdo všechno dní, je to špatně. Ono to všude není. Indiáni v Jižní Americe klidně se lehne na vlady nic nedělají a ta komunita je za to někdo cudí, protože to je jeho cesta, on to teďka dělá. My jsme teď nastavení tak, že musíme machat, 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 podávat výkony a snažit se jako prorazit a uspět a konkurovat a tak. No a zřejmě na to souvisí, že tak jako milujeme ten sport, kde se taky tak pořád soutěží a máme pocit, že když se identifikujeme s nějakým týmem nebo sportovcem a on uspěje, takže tak jako trošku spolu podívíme na ten úspěch nebo tak. To je spíš psychologické vysvětlení. To ekonomické vyšlo přes asi spíš reklamu, která je tomu. Záleží to na tom, kolik lidí tomu věnuje pozornost, kolik lidí to prostě ptá. A tím pádem vy potom prodáváte reklamu s tím souvisící a všechno další. Jste schopni přitáhnout pozornost lidí. Pardon, ještě? Já bych možná ještě navázal tím, že už to zmiňuje, jestli ty zážitky mají pozitivní nebo negativní vedle. Já si myslím, že to zase jako nevím, jestli je důležitá otázka, ale že ty zážitky nejzásadnější ta intenzita. A to je jakoby i součást třeba toho sportu, toho umění, prostě třeba to sdílení té stejné atmosféry s dalšími lidmi, tak to je vlastně jako ta intenzita pro toho člověka, jak to, jako, proto vlastně jako nutí tam znovu. No. Třeba ty fotbalové stereotypy tam, já nevím vlastně ty tý popadní, tak jako to mám musím ho zakřičit jako intenzivně a prošít si ten zápas jako by s lidmi, kteří to mají podobně a jako jim třeba jako začlenit se někam, nějakou skupinu, který to stejně, není smyšlený člověk tak, takže myslím, že pro nás jako je tohleto pozitivní v rámci toho podnikání opravdu je nepřeberné množství, nemusíme se jak nějakým nevědovat, jestli je to pozitivní nebo negativní. Ale soustředit se na to, aby ten člověk, který to zažije, jak to chce bude, aby jakoby si na to opravdu zejda vzpomněl, že jsem to jako dělal. No, aby si neřekl, že jsem to vlastně včera jako jedno, že jsem to jako dělal. Jo, když si to na to nespomněl v první vteřině nebo první sekundě, tak je to špatně, aby jsme to udělali úplně správně. Děkuji. No, já jsem se trochu usmál, protože těmi lidmi jsme si odmluvili, když jsem byl na nějakým horozeckým útoku a bylo hodně blbě někde, tak zážitky nemusí být dobré, ale to jsou silné. To je pravda. Ale myslím, že máte pravdu. Tam je to, že zážitek je vlastně autentický a každý ho prožívá trochu jinak. A proto si může potom zvolit,
i to, co mu vyhovuje. To je ta specializace, to máte pravda. Intenzita jistě. A máte zmapováno teďka globálně, co je nejvýnosnější zážitek pro lidi? Nemám, to bych to dělal. Já se nezabývám, já to bych to pravidelně a dlouho to dělal. A že bych to už tam? Jo. To byl ten fotbal, ne? Jako ten fotbal to je dobrý příklad, ale tam spíš teda, tam je samozřejmě ten zážitek, a tam se správně změní, že tam jsou napravo. To je vždycky, které je bylo hodně přesně o to, že potřebu někam sounáležet. Protože ty lidé ztrácejí jakoby identity a sounáležitosti s ostatními a tam mám ta hrubá skupka na těch třeba hodinec, které to samozřejmě velice dobře dodá. Protože vy se zároveň dimenzujete vůči nějaké vnější nepříteli, stáváte se členem nějaké skupiny, která má silnou vnitřní kohezi a prostě někam nakonec patříte. To je samozřejmě to, co tam láká potom lidi, kteří mají obvykle jakoby problém s tím členem. Máte to za dobrý zážitek z vašich přednášek. Děkuju. Já bych chtěla odpovědět, že nevím nejintenzivnější zážitek, ale možná nejintenzivnější zážitek. Výnosnější není nejdražší. Výnosnější potřebujete něco, co si můžeme zdovolit skoro každý. To neumím zodpovědět, jenom možná napovědět v tom, že... Jeden z takových, že je obrovský sektor na zážitky, je samozřejmě turistický. A co vyhledáváte, když někam cestujete, tak většinou je to něco odlišného, než to, co vy znáte. Zažít nějakou trošku jakoby jiný svět. Proto se tady takový úžas na ten region, na to místní identitu, na hoce něco spojuje a lidi s tím místem myslí, že když se projdete tady po Krumově nebo po Praze, po starém městě, anebo to bude nějaké jiné město obdobné tady v Evropě, tak zřejmě potkáte vždycky podobný kým zboží, který tam bude prodávaný ve všech těch malých krátkách. Já jsem si myslel, že tomu vyzvedení, tak tomu už se ani nedá vědno, tak dneska potěšoval zavkat, proti tomu ještě projít. A jak to věci najdou vidět, teď to ještě špe. A ještě tady už se přesně na to zhodí. Tak prostě jako by ta nehodovka, ta už je plně matná, ale tak to je ta královská cesta už jenom vypadá nebude. Ale ono by to třeba možná taky bylo. No tak jest. The thing about the experience economy is that it's about stories. Ta věc důležitá na zážitkové ekonomice je to, že by to mělo být o příběhu. It's about narrative. When people go on a horse riding adventure in the mountains. Například pokud lidi se vydají na cestu na koních do hor. What do they get? What do they take away? Co za to dostanou? Co si odnesou? The story. The memory. That's the valuable good. And so when we sell to these people, we give them horses and we give them camping and food. But when they go home, they say, we nearly died riding down the mountain. Ale když přijdu domů, tak jediný, co si pamatuju, tak je tak ten příběh. Já jsme málo umřeli při jízdě na koni v horách. And research suggests that in adventure tourism, when things go wrong. A výzkum dokázal, že pokud když jdou věci špatně, nebo vyvíjí se špatně. Like the sailboat falls over. Pokud vám loď se převrhne. Those people are more likely to go back to that company and do it again. Kteří tohle zažili, tak se pravděpodobně vrátí, než ti, kteří ten zážitek takový tam neměli. Then on a trip where nothing went wrong. Než ti lidi, kteří prostě zažili ten optimální cestu. They have this great story. Protože ty lidi předtím, co se potopili, tak měli úžasnou. And that's where value in the experience economy
lies. A to je ta hodnota, vlastně, která leží v zažitkové ekonomice. That's what they pay for. To je to, za co platí. Believe it or not. Ještě to bude ne. Jestli potřebujete chvilku na kafe, tak je tam jedna kondice zase, co jsem byla schopná odkud uvažit během toho, když Martin prezentoval. Já zkusím dovařit víc, ale ona ta kondice, ta malá samozřejmě, ale taky hrozně pomalá. Já mám ale jednu úměstně špatnou zprávu, bohužel. Pan Salkovi teď odpočil tady, který byl, že nebude schopný nám dát kultur z zámek. Ve které má ty barokní slavnosti, tak je extrémně vytížený a bohužel to prostě Česko nezvládne. Nicméně lístky na tu, na ten festival světla, co bude v zahradě, tak máme zajištění. Máme tam date u té jízdárny. Jak jsme šli včera v marketě, tak jsme šli kolem jízdárny zámecký. Tak tam máme být 9 hodin. Celá skupina, 32 lidí a nikdo nás tam propustí do zahrady. Tak jenom jsme to věděli. Jo? Takže jsme ho spolu tam